světelník, která září. Mikilete, co spojuje lidi. Mikilete místo mnoha tváří, tak Miky vole, kde ho už uvidím. Ahoj, vítá vás Miky. Dneska mám pro vás takovou rozbalovačku, trošku něčeho jiného, než jste na mém kanále zvyklí. Vy víte, že já jedu v takových těch fantasy světech a mám rád Pána prstenů a Dark Fantasy, Court of Death, Zaklínače a podobné věci, Diablo, že jo. Prostě se snažím to sběratelství udržet v nějaký tématice. Ale dneska udělám takovou trošku výjimku, protože jistě si vzpomínáte, když jsem tady rozbaloval takový ty zarážky na knížky z Pána prstenů, tak jsem objevil takovou pro mě tenkrát neznámou značku Eric Store. A tak jsem se prostě koukal po internetu a objevil jsem další kousek, který jsem si řekl, sakra, to chci do sbírky. A možná to nebude přesně tady v Mikylandu, ale rozhodně to bude u mě někde v baráku vystavený. A bude se jednat o perfektní předmět z mýho oblíbeného seriálu, který opravdu mám velice rád a asi drtivá většina z vás. A bude to takový předmět ze seriálu Stranger Things. A hodně mě to zaujalo, protože zarážky na knížky od Eric Store se mi fakt líbily, provedení Polystone. Prostě to bylo dobrý. Tak jsem se prostě koukal, co tam je dál. A vykouklo na mě tohleto. To, co si dneska rozbalíme, bude takovej jako, jak je to tady pojmenovaný, 3D kalendář Stranger Things. No a bude vypadat asi nějak takhle. Já mám totiž postavu Demogorgona strašně moc rád. A vždycky jsem si říkal, ty vole, mám tady takový samý jako hororový, strašidelný postavy, dark fantasy. Tyba potřeboval bych Demogorgona velkýho, prostě nějakýho fakt parádního. A zatím vůbec nevím, jestli něco takového vyšlo, ale mě dneska uspokojí to, že si rozbalím tenhle ten kalendář, kde právě Demogorgon je. A podle všeho je materiál zase Polystone. To znamená, to jsem prostě nemohl minout. To jsem nemohl vynechat. Takže jsem si udělal takovouhle radost s takovouhle krabičkou, perfektně stylizovanou do těch 80. let. Podívejte se ty barvy, ten styl prostě toho zabalení. Jo, zde vlastně přes průhledný obal vidíte už teďko Demogorgona, i když no, jako jde tam vidět, ale lepší to bude, až to rozbalím. Zde potom nápis teda Stranger Things a obrázek, jak bude kalendář vypadat. Je to takový ten, jak si tam měníte prostě každý den prostě ten den a rok, měsíc, což se mi bude líbit, takže to zřejmě skončí někde v obýváku, abych si mohl měnit prostě kalendář každý den a celkově mě hrozně zajímalo, jaký to bude, tak jsem si to prostě pořídil. Takže krabička prostě je takhle perfektně stylizovaná, jo, prostě boží úplně. Tady potom jsou takový perfektní symboly, co jakoby vyznačují zrovna právě ten náš seriál Stranger Things. Jsou tady kostky a Demogorgon, kolo, baterka. No, mám to fakt rád, takže zbývá nic jiného, než se prostě do té krabice podívat, což udělám dneska takhle v jednom střihu, aby ten unboxing byl prostě úplně perfektní. Dneska to nebudu nějak přibližovat, protože krabičku jsem vám ukázal takhle a rovnou se podíváme teda na toho Demogorgona, jak to bude vypadat. Takže balení je úplně vlastně stejný, jako měly ty sošky z Pána prstenů, kde vlastně je nějaký plastový obal vevnitř, který se sype úplně stejně. No, hele, to se sype úplně stejně jako u toho, když jsem rozbaloval ty Krále Gondoru, tak tam na mě taky vykukovaly takovýhle úlomky toho tvrdého plastového vnitřku. Zřejmě použili moc tvrdý tenhle ten plast a rozpadá se to. Nicméně exponát vypadá, že bude v pořádku. Tak, budiš. A to takhle pěkně z toho vyloupnu, no. Podívejte se, jak je to tady popraskaný, jo. Ale vypadá to, že je všechno v pořádku, naprostým. A jo, tak ten Demogorgon tam jako držel v tom. Ale no, tady teďko vysypu ještě ty věci. No, podívejte se, jak to dopadlo, jo? Jak je to roztrhaný prostě. Zajímavý. No, ale když ten exponát přežije,
tak to vlastně ani nemůžu skritizovat. Je mi to jedno, hlavně, že to přežilo tohle. No a teď se jdeme teda podívat na toho Demogorgona. Je to teda Polystone, jo. Ze zadní strany je vlastně nápis Stranger Things a licence prostě Netflixu samozřejmě a ericstore.com. Máte takhle ze spoda. Co se týče limitace, tak to samozřejmě limitováno není, ale mně se to prostě líbí v tom, že hele, já nebudu teď tady zveřejňovat, kolikátý den to natáčím, ale dáme tam třeba tady, jo, to se tam také schovává, takže dáme třeba April, Oktober, jo, takhle vy si tam naskládáte ty měsíce a tady si dáte datum. Dáme třeba tady random, že je dneska 20. když 20. není, ale to nevadí. Ale tohle se mi fakt jako líbí. Ale přejdu k recenzi na tady tu sošku. A takže jdu se podívat Demogorgonovi do huby, jak se říká. A tyhle, to je parádně provedený. No podívejte se na jeho, jak je krásně rozevřený. Jak on vlastně leží na nějakým kameni. Opřenej o ceduly Leaving Hawkins. Come again soon. No, tak tam bych asi nejezdil do Hawkinsu. Ale je super ta cedule tady. Je super Demogorgon, jak tady prostě, jo, on nikde neleží. On vylejzá z toho spodního světa. Takže pardon, to je tím, že to vidím taky poprvé. Vidíte? On vlastně vylejzá ven a ta póza prostě, jak se opírá o to a vylejzá ven, je úplně perfektní. Takže co se týče pózy a provedení Demogorgona, tak je to naprosto super. Zde už teda vidím nějaký takový ty chyby v tom paintu, co se týče tady třeba těch, jak se drží přes roh tý jakoby základny to nazveme, tak je to takový jako trošku odfláklý ty prsty, jo, oni jsou hezky vyskalptěný, ale ta barva je tam prostě jenom tak jako nanesená, ale já vás musím upozornit, že tohle to není soška v hodnotě tisíců, ale koupil jsem ji za úplně bezvadnou cenu, takže tím pádem tyhle ty chybky já absolutně odpouštím. To nebude můj vystavený kus, ale bude to prostě opravdu sloužit mně jako kalendář. Ale řekl jsem si, že to natočím, pač se jedná o Polystone. Jedná se o takovou jakoby sošku, tak jsem si řekl, že by to mohl být docela zajímavý content. Nehledě na to, že se to třeba u nás v České republice dá moc hezky sehnat a pro fanoušky Stranger Things si myslím, že tohleto je povinnost jako mít. Mně se to fakt jako líbí, je to perfektní. Takže kromě toho paintu, který je spíš teda odfláklej ne na tom Demogorgonovi, tak jako okolo, i když odfláklej. Prostě to berte jakože za tu cenu, je to prostě dobrý, ty vole. Jo. Takže se mi to fakt jako líbí. Je to moc hezký a mě takovéhle věci osobně velmi těší. Jakožto sběratele, jakožto fanouška Stranger Things, tak tohle byla pro mě úplně jasná volba. Jasný, budeme se bavit o tom, že kdyby tohle stálo 3000, tak si to nikdy nekoupím. Jo. To by to muselo být masivnější a velký, ale jak říkám, za tu cenu, která se dá u nás pořídit, je to krásný kousek, který fakt udělá parádu a navíc vy si každý den budete muset takhle ty číslíčka prostě prohazovat a to mě baví. Já jsem chtěl vždycky takovýhle překlápěcí kalendář a teď ho mám. Takže mám radost a ještě zároveň rovnou s Demogorgonem. Takže super. Ale určitě se ještě podívám, co Eric Store nabízí, protože tohleto mě třeba fakt jako potěšilo. Pohladilo to moji sběratelskou dušičku a já mám radost, že to ve sbírce mám. Tak i vy mi třeba dejte vědět, jak se vám takovýhle kalendář líbí. No, a já vám ještě hodím na něj detail, abyste si ho prohlídli pořádně a ne takhle z dálky. A určitě děkuju za veškerý sklídnutí. Díky za reakce, dejte mi vědět, jak se vám to líbí. A budu se na vás těšit zase někdy příště. Takže řádně, teď jdeme zabrat Demogorgonovi držku. Mějte se hezky, díky za pozornost, díky za shlídnutí a zase někdy příště a brzy doufám se s váma loučí Mickey.